Čekáme dvojky vůbec. To tě na ráno nezabije. Co ty rodíš, ne? Vole? Ne, chtěl jsem dělat umělý kroky. Já dám aspoň jednu mutráku. Vidíme. Tak mě vykuř. Pičo, housky už po mně jedou. No, bacha jo, na to v evečku. Je na mě prd. On skočil dolů, ne? Asi jo. Jo. To jsem mrtvý. To je za klanový, ne války, no něco podobného. On se ještě nepřipojil. Ty jsi kokot. Ty jsi kokot. Ty jsi kokot. Ty jsi kripl fakt, vole. Teď si to nemůže kripl, ty debile. Čo se pištíš, vole. Je nějaká nabřená Fredka, vole. On se ještě připojil. Ještě furt ne. Kombo. Ty pičo, blitka jako kokot, vole. 3, 4, ne. Jedině za ty vole. To jsem prostě rektil, byly to 4, myslím. Ty startuješ motorovku, ne? To fakt jak motorovka. To je u piče. E57. E57. Vole. To je to takhle píče, to. Radíme je slabý. Teďka mě vypne Artina, vole. Jako bych to neříkal. Pěkně. Tady teďka mě vypne Artina za vteřinu. Mrt. Co to slyšet? Že bych si to hečko nabil ještě jednou. O 50 se to prostě zvýší. Z 200 na 250? Ano. Tak se to pamatuju dobře. Apečka jakože zmizej z toho tanku, jo? To je úplně skvělý. Ale to je jako extrémně nepřesný a strašně malý odměr dělatelné. Díky Artino. Zabiják, ty. Za tento týden si mi tohle sajky to vole. Aha, tady nechci. Za 20 vole. Je na mě prd. Je, když jak může být to kokot. Pojď. Na piču. Když je to zaoblený. A na tom zaobleném to prasklo. Čau, to kometa. Komet doufám, že bude kupy a vyjede. Hej, jako vyšel ten novej tak. Tohle už 100 byla blitka. Jo, bitva už skončila? Jo,
skončila. Nic se nejde. A plitka. Tak pomalu mám řidiče, vole. Ne, vole, nežerte mi Jimmy, vy kurvy. Jo, plitka. Jdu se vykakat, teda prdnout. Prý kakat, vole, to úplně to stejný. Úplně stejný dělo jako já, akorát, že mám vyšípané. Kombo. Kombo. Pičo, 520. To je čurák. On má vlastně ten podvozek, že? Ten útes. Hej, Ne, asi. rakovina. Ne, On má asi. ten podvozek. Jo, jsem. Ty jsi takovej skurvený autista.